Nazdar všichni, jak se máte? Dlouho se mě lidi na streamu ptají, jaký používám v Age of Empires 2 mody a tak si myslím, že je na čas, abych to video konečně udělal. I když si myslím, že na YouTube je milion jiných lepších hráčů, který vám můžou ukázat mody a jak se je nainstalovat, ale tak chápu, že to je v angličtině, takže tady máte moje mody v češtině, jdeme se na to podívat, nebudeme ztrácet čas, je to velice jednoduchý. Pokud nepoužíváte doteď Age of Empires 2 jediný mod, tak vězte, že fakt není nic jednoduššího, než kliknout tady na ozubený kolečko, kliknout do mods a krásně vám tady vyjede seznam modů, který máte nainstalovaný. Tady nahoře zaškrtnete Browse Mods a můžete projíždět různý oblíbený mody, můžete si i vlastně dořadit podle počtu stažení a tak dále, takže můžete i experimentovat a hledat vlastní, ale předpokládám, že vás zajímají ty moje, takže začneme hned tím nejdůležitějším modem v celé hře a to je podle mě bez debat mod Weep Japanese. Tenhle mod dělá Japonce hratelný, podle mě bez toho modu vlastně Japonce nemá smysl vůbec hrát. Takže bych rád řekl, že Weep Japanese potřebujete, pokud máte jakýkoliv ambice hrát Japonce jako cifku. Tak, potom tady mám druhý nejdůležitější mod a to je Identical Pine Trees with Grid Shadow. Od nějaký doby už Age of Empires má přímo ve hře možnost udělat si maličký stromy. Ty maličký stromy jsou dost důležitý z toho důvodu, že dělají tu hru podstatně přehlednější a ty stromy potom nezabírají tolik místa a vidíte víc, kam máte dávat zdi, nevzniká vám tolik děr, líp vidíte nějaký potenciální overchop, což znamená, že se vám někde prosekají vesničani a může vám tam projít třeba nepřítel. Takže nějaká forma zmenšení stromů je podle mě fakt jeden z nejdůležitějších modů, protože bez něj fakt uděláte strašně snadno kritickou chybu. Já používám teda tenhle ten mod, který je speciální tím, že všechny stromy vypadají stejně. Já mám rád, když ty mody moc neupravují vzhled hry, jo, ale tenhle ten mod je fakt něco, co mi strašně pomáhá. A díky tomu modu prostě všechny stromy vypadají stejně a ještě mají pod sebou malý stín, takže já vidím přesně, kudy se dá a nedá projít. Takže doporučuji Ane HK Identical Pine Trees with Grid Shadow, ten co tady vidíte na obrazovce. Další velice důležitý nebo užitečný spíš mod praktický je Useless Plants Remover a tenhle mod dělá to, že odstraňuje takový ty kytičky a různý keříky na mapě, který občas vypadají jako, že se dají pokácet anebo že se přesně nedá projít, ale ve skutečnosti je to jenom estetická záležitost. Pokud chcete mít hru hezkou, tak to neřešte, ale pokud hrajete třeba jako na rankerech a chcete prostě za každou cenu vyhrávat a nechcete mít jako bordel na obrazovce zbytečný, tak si myslím, že tenhle ten mod vám taky hodně pomůže, protože díky němu fakt nebudete omylem si myslet, že někde je strom, i když tam ve skutečnosti je jenom nějaký prostě nepoužitelný křoví. Další mod, který používám, je Better Resource Panel and Idle Villager Icon. Tenhle ten mod trošičku zvětšuje suroviny a ten panel, který podle mě jako v defaultu ve vanilla hře je takový trošku nepřehlídnutelný a není tak výrazný, takže tenhle ten mod to dělá trošku větší. A hlavně kdykoliv máte idle vesničana, tak to fakt svítí velkou červenou takovou jako ikonou, takže když už vám ten vesničan nic nedělá, tak to je fakt vidět. Potom já k tomuhle modu ještě používám to, že mám ten panel přesunutý dolů, což možná jako jste si všimli. A hodně často se mě lidi taky právě ptají na to, jako jak to mají udělat a ono to není mod, jo. Tady to je třeba změnit přímo v souborech hry a příjemnou zábavu, vygooglete si to, není to jednoduchý, ale dá se to, musíte vlíct přímo do souboru a tam si to změníte, ale do toho jsem nechtěl zabíhat, jenom jsem chtěl říct, že tohleto není mod, ale že já tohleto mám upravený taky, tu pozici toho panelu. Potom tady mám sérii modů, které dělají všechny to samý. Mám tady Castle Range mod, TC Range mod, prostě jsou tady, je tady mod, který mi ukazuje čárky okolo rozestavěných i věží, hradů a tak dále, takže já vidím dostřel těch budov ještě předtím, než vzniknou, což je reálně hrozně užitečný v situacích, kdy vám nepřítel někam dává věž nebo někam dropuje castle, protože si můžete aspoň jako odhadem spočítat, kde někde nebo kam zhruba dostřelí ten hrad. Není to vždycky úplně přesný, občas tam ještě jako je třeba si dávat jeden tile rezervu, aby na vás třeba ta věž nedostřela. Ale tenhle ten mod hodně používám a je můj oblíbený. Myslím si, že se dá žít i bez toho, poněvadž ve hře taky je nějaký indikátor dostřelu budov, ale myslím si, že tohle je trošku lepší. I když to může začít být trošku nepřehledný, když tam těch budov, který střílí, je hodně, protože těch čar tam potom je na té mapě trošku hodně, ale tenhle ten mod používám docela rád. Další mod jsou Better Sith Emblems. Tenhle ten mod není zas tak asi důležitý, ale upravuje ikonky civilizací, které jsou většinou ve hře vpravo dole. A díky tomuhle modu vidíte nejenom ten štít, ale vidíte přímo i dvě písmenka, které naznačují, jaká je to civilizace. Takže
takže nemusíte nějak hledat, co zrovna hraje váš oponent a krásně to tam vidíte a podle těch dvou písmenek si většinou vydedukujete, jakou civilizaci asi kdo hraje. Další mod, který upravuje UIčko hry, je Bigger Minimap, který mám fakt hodně rád, jelikož já jsem vždycky strašně přehlížel minimapku a tohle to zvětšuje tu mapu vpravo dole. A má to trošku nevýhodu, všiml jsem si, že bohužel se mi občas přesto nějak divně kliká, že okolo toho je nějaký polo průhledný takový blok, přes který občas chci něco nakliknout a nejde to, ale nějak s tím žiju, protože tenhle je podle mě fakt dobrý, zvětšuje tu velikost té minimapy o 1,5. Pokud znáte nějaký lepší, který třeba nedá, nemá ten neduch, který jsem zmiňoval, tak klidně napište do komentářů, ale zvětšená minimapka je podle mě fakt užitečná věc. Další takový quality of life mod je Improved No More Useless Tooltips. Tohle to používám z toho důvodu, že když už hrajete hru dlouho, tak nepotřebujete číst o tom, jaká jednotka counteruje jakou a takhle. Vlastně vy, když si ve vanilé hře najedete přímo na ty jednotky, když je třeba děláte nebo když stavíte budovy, tak tam máte takový dlouhý popisek, který mě tam docela překážel a přišel mi zbytečný, protože to stejně už ve hře nečtu. Takže tady ten mod vlastně to odstraňuje a místo toho tam máte jenom tu důležitý a to je, kolik budova nebo jednotka stojí surovin. No a pak tady mám ještě hromadu modů, které nejsou moc důležitý, ty už jsou spíš jenom takový extra. Mám tady naše custom hlavní menu CZ Twitch Streamers Diplomacy, tady to jsem udělal asi 2 roky zpátky, když jsme hráli Diplo s ostatními streamerama. Mám tady stažený Interactive Build Order Guide, což je vlastně sada map na učení nějakých základních build orderů, i když ono už to dneska možná není úplně relevantní, spíš už asi už jsou jako novější. Mám tady Red Bull Volo mapy, mám tady Forest Nothing mapy, Ultra Small Map Pack, Lootbox Nothing a potom nějaký vlastně vizuální mody, který většinou odemknete jako achievementy ve hře, anebo skrz eventy, mám tady černýho rytíře, který ho používám, který trošku jako mění skin všech rytířů ve hře, jsou podle mě trošku hezčí. Mám tady konfety, když se splní nebo dokončí nějaký výzkum a pak nějaký ozdobičky, jakovýhle blbosti, ale to si občas vypínám, zapínám a měním, jak se mi zrovna chce. Takže to jsou moje mody, doufám, že se vám to líbilo a jak jsem říkal, budu rád, když budete v komentářích sdílet i ty, který používáte vy, proč je používáte, proč je nepoužíváte. Já si myslím, že mody opravdu jsou důležitý v Age of Empires, pokud chcete být na rankedech úspěšný, samozřejmě pokud hrajete casual a pro radost, tak nepotřebujete podle mě mody žádný. Já jsem je hodně dlouho odmítal z toho důvodu, že já prostě mám rád. Já hraju Age of Empires The Definitive, protože je to hezký, protože je to prostě krásný remaster nebo remake a jsem rád, když ta hra vypadá hezky a ne když tam je jenom prostě jenom nějaký Minecraft, protože některý lidi prostě používají fakt extrémní mody, který silně mění vzhled surovin a mapy a všeho, dokonce i jednotek třeba a mně to potom přijde už jako trošku i podvádění, protože reálně potom jako hraješ ještě vůbec Age of Empires, když už to tak vlastně vůbec nevypadá. Takže já se snažím těmhle těm modům vyhýbat, ale ty, který jsem říkal, určitě jsou dobrý malý stromy, určitě je dobrý vidět dostřel budov a případně si upravit to UIčko tak, jak se vám to líbí, takže se nebojte projet si mody a najít si nějaký, který se vám vlastně bude líbit. Každý to může mít jinak. Děkuji, že jste koukli na tohle video, přijďte někdy na stream, pořád hrajeme Age občas a budu rád, když dáte odběr, zvoneček, tady ty blbosti, aby vám žádný ten stream neutek. Mějte se pěkně, čus.